teď nevyšvantáme. Nemusí čekat, to víte, já jsem myslel, si doma tě zavoláme, ale jinak autě zavoláme, jídlo se zvykne, chvíli spát se zvykne, že chvíli mlčíte, aby jsme se mohli bavit. Takže jakože jsem tady domácí, tak vás všechny samozřejmě vítám, ale oficiálně nějaké pogratulování a to mám pak připravené Lída a to přednese, až budeme zpátky v domečku pro maminku, jo? Jo, takže ona má nějaký text připravený, takže bude mluvit kolem toho, takže za nás, že teda jsme domácí, tak vítejte u nás, tady bude oběd, přípitek bude až doma, to jsem říkal, no a tady vlastně jenom obědváme a potom se zase přesuneme těmi autami zpátky k nám a budeme u nás, jo? To je všechno, víc už nemám co říct. Nech žije nám 100 let, nech žije nám. Ať jo, děti našich rodičů. Ty nešišle, já nebreč. Kamera, a ty neposlouchej, mami, jo, ať nevíš, co tě čeká. V Čechách si se narodila, žila jako mimínko. Roky ale rychle letí, dnes už 80 je ti, mamínko. Léta v Praze žila si a taky rostla do krásy. Mladá si se vdávala, první dítě čekala. Starosti o rodinu se přidali a my se z Prahy stěhovali. Přišlo dítko, druhé, třetí, čtvrté, samé holky. Šáp snad nepřiletí a tak zkouška poslední a zas brána přiletí. A tak je tady pátá holčička, poslední, naše nejmladší Lenička. Léta běží, holky rostou a tak časem 5 holek přivede 5 ženichů. Pomalu z domu vylétají a to 2 roky a vrátky přibývají. Život není jen štěstí, ale i žal. Před 17 lety ti manžel skonal. 12 vnoučat, nejen radost. Rodiny se rozrůstají, už i pravnoučata přibývají. Lístky v kalendáři se otáčejí, sléty i nemoci tě provázejí. Dárkem k narozeninám není nic, co se za ten špití. Je to láska, úsměv, pohlazení. Nad takový dar žádný jiný není. Šťastný úsměv na tváři, ať se denně rozzáří. Z dětí vnoučat radost měj, občas si i zaspívej. Do 100 chybí ti malinký kus, tak to s námi vydržet zkus. Věk není to, v čem poznává se stáří, když oči věčným mládím září. A když se srdce umí pousmát, tak ten věk není znát. 1000 darů, 1000 květů nenahradí tu jednu větu. Máme tě rádi. Nalij plnou sklínku všem, ať zde krátí dětský sen. Štěstí, zdraví, dlouhé roky, každodenně pevné kroky. Chladnou hlavu bez starostí, jenom radost, žádné zlosti. To ti přejem do zajista, navíc přání chybí místa. Bez zdraví žít do 100 let, to ti přeje všech nás 41.